Milé delegátky, milí delegáti, vážení přátelé, dámy a pánové, ten důvod, proč jsme tady dva dny pracovali, je napsaný za mnou. Silná ODS pro silné Česko. Důvod, proč jsme tady dva dny pracovali, jsme nebyli my sami, ale byly to ideje, byly to hodnoty, byly to naše programové cíle, kterým věříme, a byli to především naši voliči. Byli to oni, voliči, kteří nás vrátili na druhé místo v parlamentu, byli to voliči, kteří nám dali mandát znovu vést pravici, kteří udělali z ODS znovu silnou stranu, která určuje směr. Máme, a jasně to ukázal tento kongres, znovu autoritu, máme vedení, které dostalo dnes a včera silný mandát, máme silný program, máme energii, máme nápady, máme chuť. Já za sebe vám slibuji, že budu chránit autoritu ODS, budu chránit jednotu ODS a budu chránit hodnoty ODS. A my všichni slibujeme našim voličům, že nenecháme šlapat po ústavnosti, nenecháme udělat ze státu osobní firmu, budeme bránit parlamentní demokracii. Slibujeme voličům, že budeme chránit nejlepší zájmy České republiky. Naším nejbližším cílem jsou senátní a komunální volby. Pojďme na tom společně pracovat. Pojďme společně pracovat pro silnou ODS, pro silné Česko. S touto výzvou prohlašuji 28. kongres Občanské demokratické strany za ukončený. Děkuji vám, šťastnou cestu domů.